Já jsem Eliška Vozníková, pracuji v Hnutí Duha a mám tam na starosti téma ochrany lesů a ochrany zemědělské půdy. To, co člověk jí, tak to ovlivňuje tu krajinu, ve které žije. Takže pokud si mám zvolit zdravé a čisté prostředí, tak si zvolím zdravé potraviny, které podle mě jsou ty, které pochází například z ekologického zemědělství. Člověk se zamýšlí nad tím, co jí, protože to, co jí, ovlivňuje tu krajinu v tom smyslu, že se může zaměřit například na lokální potraviny, které mají ideálně značku bio. To znamená, že jsou pěstovány v ekologickém zemědělství, které to množství těch pesticidů a umělých látek, které vstupují do toho prostředí, má na minimu. A díky tomu můžete si říct, že vlastně jíme zdravé potraviny, máme zdravou krajinu, díky tomu podporujeme lokálního zemědělce. To znamená, že sice je fajn nakupovat bio, ale ještě lepší je nakupovat bio, které je z lokálního obchodu, to znamená od farmáře, kterého třeba znám i. Lidé, kteří znají stav české krajiny, nemají pochybnosti. Musíme změnit to, jak s ní zacházíme. Máme k dispozici dostatek informací. Víme, jaké změny krajina potřebuje a že je potřebuje rychle. Co je tedy nutné udělat, aby se dostali do praxe na celém našem území? Proměna tak rozsáhlého odvětví, jakým je zemědělství, musí vycházet ze změny legislativy. Když my jako občané dáme jasně najevo, že zdravá krajina je naší prioritou, budou je tak vnímat i zákonodárci. Připojení podpisu, napsání e-mailu nebo zprávy našim poslancům sehrává nezastupitelnou roli. Pokud mají zemědělci zvrátit neutěšený stav zemědělské půdy, potřebují účinnou podporu, a to jak zhora, tak i zdola. Od každého z nás. Denně volíme, jaké produkty si koupíme a v jakém množství. Tato volba významně ovlivňuje nejen nás a naši rodinu, ale spoustu dalších věcí, které nenajdeme na etiketách ani na stvrzenkách z obchodů. Zdravé jídlo pochází ze zdravé krajiny. O původu potravin, které denně jíme, ale často víme velice málo. A tím pádem víme málo o tom, co se nám a našim blízkým dostává do organismu. Síť lokálních biofarmářů a obchodů s jejich produkty je překvapivě bohatá. Je mnohem snazší poznat osobně svého zemědělce i způsob, jakým hospodaří. Díky tomu pak máme větší kontrolu nad tím, co jíme. Otázku, jak zajistit zemědělcům co nejlepší a nejstabilnější podmínky, řeší i Evropská unie. Snaží se ji vyřešit prostřednictvím dotačních programů. Stáhněte si podrobného průvodce po pesticidech 21. století.